V minulém videu jsme si povídali s nutriční terapeutkou Karolínou Hlavatou o tom, jak nesloustnout na dovolené. Dnes si povíme, jak připravit zdravou grilovačku. Jak je možné grilovat zdravě? Tak je důležité ctít několik zásad. První z nich je vybírat si kvalitní uhlí, které tedy hoří bez e, přemíry z plodin. A za další samozřejmě i ta surovina. Důležité je vybírat si potraviny libové, které vlastně nemají tolik tuku, který potom během toho grilování odkapává na to rozhavené uhlí a zpětně vznikající plodiny vlastně jakoby kontaminují to maso druhotně. Jaké suroviny jsou ke grilování nejlepší? Tak tradičně je grilováno maso, Tady by mělo platit, že bez ohledu na druh by mělo být libové. Dále se velmi dobře grillují ryby, je to také samozřejmě zdravá záležitost. Griluje se zelenina, papriky, lilky, cukety, houby a někteří grilují i ovoce, třeba ananas a je to zase zpestření. Jaké přílohy jsou pro grilování nejvhodnější? Tak využít právě tu velkou nabídku zeleniny v letních měsících, takže určitě velká nálož zeleniny, případně grilované brambory a nebo tmavé pečivo. Můžeme si během grilování dopřát také kapku alkoholu? Určitě, ale vzhledem k tomu, že většinou atmosféra je příjemná a člověk by i vypil větší množství, tak spíše si dělat třeba vinné střiky, které přece jenom ten pitný režim nebo ten alkohol trošičku naředí a zlepší pitný režim. Neváhejte a posílejte své dotazy na e-mailovou adresu info.zdavináč.žizdravě.cz